Dneska si budeme povídat o zdroji stejnosměrného proudu. Osobno. Fotovoltaika pracuje na principu dvou polovodičových desek různého typu a na rozdílu jejich potenciálu. Horní deska je polovodič typu N. Spodní deska je polovodič typu P. Jestliže foton osvítí volné elektrony v N desce, předá jim svou kinetickou energii, což znamená, že potenciál N vrstvy polovodiče vzroste. Tím dojde k rozdílu potenciálu. A rozdíl potenciálu je napětí. Sluneční energie nám tedy slouží, nebo může sloužit, jako zdroj energie. Různý hraček, to pak budu muset zastříhat pohonu. Fotovoltaický panel je zdrojem stejnosměrného napětí. Teď. Fotovoltaický panel používáme například v kalkulačkách. Chemické baterie dávají napětí řádově ve voltech. Tato baterie, jak vidíme, dává napětí 6,68 voltu. Chemické zdroje používáme například v mobilních telefonech. Tato baterie dává napětí 3,54 voltu. Zdroje napětí a proudu mohou být ve dvou mezních stavech. Na prázdno a na krátko. Zdroj je na prázdno v okamžiku, kdy k němu není připojen žádný spotřebič. V tom případě ze zdroje můžeme naměřit nejvyšší napětí, které je schopen dát. Stav na krátko je poruchový stav a zdroj se do něj dostane tím, že mu zkratujeme například vodičem svorky. V tom případě napětí klesá téměř k nule, ale proud, kterému říkáme zkratový, je největší proud, který zdroj dává. Bohužel tento proud má za následek vysoké oteplení zdroje a může dojít i k jeho zničení. Kreslíme takzvanou zatěžovací charakteristiku zdroje
kde na rozdíl od voltampérové charakteristiky na xovou osu vynášíme proud. A na ypsilonovou osu vynášíme napětí. Mezní hodnoty, tedy napětí na prázdno, je na ypsilonové ose a označujeme ho indexem 0. Proud na krátko je na xové ose a označujeme ho indexem k. Mezi těmito dvěma krajními body vyneseme úsečku a to je zatěžovací charakteristika zdroje.